Vrtulník záchranné služby přelétá nad Českým rájem. Míří sem do oblasti Příhradských skal, oblíbené lokality horolezců. Právě z této skály zvané Kobylí hlava spadl podle informací, které záchranáři dostali, mladý muž zhruba z výšky 10 metrů. Spadnul ze skalní věže Kobyla a vlastně do prudkého svahu, takže opravdu terén, kam autem se dostat nedá a ten transport z toho samotného místa by byl časově i náročný pro toho pacienta samozřejmě. Záchranáři se proto rozhodují pro akci na laně. Na palubě vrtulníku je už člen horské služby, kterého nabrali cestou. Právě on jde pro pacienta dolů. Musí se spustit zhruba 45 metrů. Je to riskantní mise. Ve větru se může rozhoupat lano i samotný vrtulník. V tu chvíli, jak jsme vysoko, tak nemáme úplně tak dobrou vizuální referenci, takže jakoby jsme v takovém trošku vzduchoprázdnu a je to poměrně jakoby náročná práce, docela dost se spotíme při tom. Pilot dolů nevidí, naviguje ho další člen posádky, takzvaný vysazovač, který určuje pozici vrtulníku a komunikuje se záchranářem na laně. U zraněného horolezce jsou už v tu chvíli záchranáři, kteří se na místo dostali po zemi. A tím, že tam byla už zdravotní záchranná služba ze Středočeského kraje, plus tam přicházeli ještě hasiči, tak společně jsme potom toho pacienta dali do vakuové madrace a do sítě a následně se tady letecky transportoval do míst, kde se dal bezpečně přistát a přiložit na palubu vrtulník. Mladý horolezec byl celou dobu při vědomí. Naštěstí si neporanil při pádu hlavu ani páteř. Se středně těžkými zraněními dolních končetin mladého muže transportovali do liberecké nemocnice. Letecká záchranka s horskou službou takhle na ostro zasahuje v desítkách případů ročně. Nejčastěji jde právě o pády ze skal. Libor Tampier, Prima FTV.